Právě vyšlo letní vydání čištěného měsíčníku hrot, slunce sny a biznis. Exkluzivní rozhovory, trendy ze světa biznisu, networkingu a kreativity. Jak manželský pár ze Sklárny vytvořil prémiovou globální značku? Na návštěvě u trojice Čechů, která provozuje unikátní turistické projekty v zahraničí. Jak česká platforma propojuje turisty s komunitou místních průvodců? Apka, která mapuje top výletní místa ve střední Evropě, Obsahlá příloha k letošním filmovým varům, postupách pražských restaurací, které voní dálkami a exotikou. A mnoho dalšího. Přibalte si inspiraci na cesty. Tištěný měsíční hrob. Letní dvojčíslo právě v Prodej Hrot, vaše cesta na vrchol. Tady Hrotka z Pavel Štrunc, Mirek Zámečník. Mirku, vítej. Ahoj. Mirku, dneska o zásadním biznesu. Na jehož začátku byl taky záměr dopravit lidi na demonstraci proti konzumaci alkoholu, o cestování a turismu. Nějak se začít musí. Veď? No pochodem... tohle, tohle, je hodnotný. Jako to, <laughs> to je začátky Tomase to Kuka. Jako... <laughs> Hele, to je, ono. to je přesně přesně ono. Jo. fakt to u Kuka jako začalo, protože on tehdy potřeboval dovést 500 svých 500 svých fanoušků na fanoušků v na demonstraci proti alkoholu, tak si u jedné společnosti objednal právě zajištění dopravy a tak tak to všechno začalo, ale cestoval se ještě dřív, před Kukem. Ale cestovalo se já co si tak jako vzpomínám, co bylo oblíbený, je 18. století, máš průmyslovou revoluci v Anglii a vzniká třída bohatých lidí. A to, co bylo hodně oblíbený, je takový to Byronovský, jo, prostě v objevování Itálie a a pro ty odvážnější Řecka, který bylo tehdy ještě pod tureckou správou, hmm. jo, ale prostě Itálie byla byla něco, co milovali, pak si objevili bohatí eh, anglický továrníci Jižní Francii. Jo, prostě to jsou, hmm. to jsou, začátky, vlastně to souvisí s tím, že máš nějakou bohatou vrstvu, předtím cestovala vlastně šlechta, ale eh, tohle souvisí s nástupem buržoazie a Masový turismus, tak jak ho známe dneska, eh, je vlastně záležitost eh, která není ani prvorepubliková, ale je poválečná a určitě se dostaneme k tomu, ty ta, to cestování souvisí nejdřív s automobilizací, výstavbou dálnic v západní Evropě a ve Spojených státech a, a hlavně jako inovace v letectví a to je první dopravní trskáček. Boeing 777, 777 je to, co hmm. to co udělalo jako revoluci v, v cestování do nějakých vzdálenějších destinací, jo? prostě to znamená Florida, Hawaii, Kalifornie, Arizona v, ve Spojených státech a v Evropě Španělsko, Kanárské ostrovy. Tady se v případě Evropy se bavíme o masové turistice, to je vlastně, to jsou konec 50. a 60. let, tak když se dívám na Německo, je. tam je to zcela zjevný. Němci mají jednu epizodu, já jsem říkal, že masová turistika nebyla zvykem v, v těch předválečných ekonomikách, no tak teď se musím opravit v případě v případě nacistického Německa byla, protože oni udělali tu organizaci Kravdur Freude. A uh, jestli jsi byl někdy na Rujáně, tam Když je ten, ten nejdelší jo, kilometr, snad dlouhý dům. Prora, právě. Já jsem, já jsem tam byl a je to neuvěřitelný, a začínají to znovu opravovat, takže se tam dá i bydlet, což mi teda přijde opravdu jako. <laughs> Ani neřeknu pro prosím zberte zberte to v úvozovkách, jo, já ne, nevím, kdo, kdo to může udělat, ale byl jsem si no. to projít, je to, je to mega stavba která zajišťovala rekreaci pro ohromný tisíce turistů přes tu organizaci Kraftdurfreude. No dobře, ale tak na půdory se Hitlerový dálnic se taky jezdí, tak asi to budeme brát, že to prostě tak je, nějaký fakt. Ohledně téhle budovy je zajímavé to, že tam vzniklo hodně jako sociálního bydlení a skutečně se do toho investovalo jako velký peníze, ale řekněme, mi, je nějaká země, která ten turismus, jak to říct, jako vymyslela, kde kde to, kde to vzniklo. A my jsme se bavili o tom Tomasi Kůkovi. Mimochodem, to je cestovka, která ale přece ty moc před pár lety nedařilo na to, jakou má dlouhou tradici. On eh, baptistický kazatel, který prostě věřil, že alkohol má neblahé účinky na lidské tělo a potřeboval odvést... A to měl pravdu. A měl pravdu a potřeboval odvést lidi na demonstraci. Je nějaká země, která... Eh, měla k turismu, k tomu biznisu jako takovému e, nějaké jako větší e, biznis předpoklady, protože v Americe, Amerika přece byla taková puritánská, tam když jsi vzal volno, tak je to vlastně špatně zároveň, ale se do ní dostávaly různé jako ty spirituální jako směry, které říkali jako rekreace, recreation, taky to má. Je, je, nějaká země, která bys řekl, že je takový jako frontrunner v tom cestovním ruchu a ovládá ho? No, já bych řekl, že v, v, v západní Evropě určitě Německo. Německo jo. Západní Německo bylo, ono hmm. jako skutečně jako na některé věci se dá navázat a prostě eh, jestli znáš trochu Třeba Gardský jezero, jo, to bylo oblíbený už hmm. už před válkou jako prostě eh, eh, te, takový ty severní italské letoviska a tak dál. A když se bavím o Česku a o naší historii hmm. cestovního ruchu, tak tam mimochodem, je taky nejenom prvorepubliková, ale ještě před první světovou válkou, existovali vlastně v rámci Rakouska a Uherska, si měl první takový mořský lázně, který, který měli něco toho lesku těch italských a, a, a jeho francouzských a to byla opatia. Opatia byla slavná, to je na severu Istrijského poloostrova, dneska v Chorvatsku. A to byly lázně, které vznikly už jako na přelomu 19. 20. století. A tam se jezdila, to byla věc jako pro průmyslníky. No a Ale to opojení, to chceš... chceš opojení Čechů přece jadranem a tím mořem. No, tam ta láska dokuz, dokazuje, dokazuje přece i ten projekt, který byl ten velký vlakový Tunel, kde vlak měl u někde u Českých Budějovic vyjet do tunelu a vyjet někde u Terstu. Jo, aby jsme v neprávě přátelskou cizinu podjeli. Jo, no, pořád. no, to bylo docela rozkreslené. Ale promiň, já jsem No, ta, Abych šel ještě dál na východ, jo, prostě tak historie cestovního ruchu jako je zajímavá i v případě cerského Ruska, protože Krym to je taky. Jako To je konec 19. Hmm. století. Začátek 20. století je to, co je dneska v té takové republice, kterou uznává pouze Rusko a to je ta Abcházie. A tam vznikly, vzniklo slavný letovisko, který se jmenuje Gagara dodnes. A tam jsem byl jako děcko, protože to je nejteplejší místo s lednovou izotermou jako široko daleko. Jo? Takže jsou tam subtropické rostliny, fakt? jsou tam bambusové háje, spousta druhů palem, čajové plantáže a mandarinkový sady a tak. Jako je, to, je to fakt hezký město, kde za, to byl. Někdo z carské rodiny, ale byl to nějaký velkové voda, který e, tam ten rezort udělal a před první světovou válkou e, to bylo ve stylu švýcarských horských domů na břehu moře. Jo, já jsem to zažil někdy na začátku hmm. sedm, jako desetiletý kluk, jsem to viděl, protože jsem přesvědčil rodiče, že prostě by e, jediná opravdová exotika, jako, e, kam se dá dostat, je teda... Ty paradoxně Kafka jako sovětský No, ale to, to je taky začátek století. A tam vlastně to vidíme napříč jako Evropou, ale i spojenýma státama. Spojené státy začaly dělat ty velký hotely v Kalifornii, v San Diego del Coronado, pak to, je, to znáš, někdo to rád holký, jo, To je, je to přemístěný na, na, Floridu. na Floridu, ale je to hotel v San Diego dodnes jako velmi slavný, každý vykonává pouť, kdo je v San Diego, kde je koronádu, ale to je zhruba tahle ta doba a ta souvisí s železnicema, železniční hmm. spojení a potom, jak říkám, po druhé světové válce v Americe ještě před je to prostě rozmach jako normálního automobilismu, kdy si každá rodina mohla dovolit, dovolit auto, jo. Mimochodem v tom, co je dneska Orange County, jako byl stejný počet automobilů relativně k no. obyvatelstvu, jako měli Češi někdy koncem 90, byl v roce 1928. <laughs> tak, a to byl tečkovej Ford, jo. Ta in, Ford to a ta individualistická a ten individualistický přístup k dopravě ve Spojených státech, kde nemnoha místech nejsou. Dobrý, chodníky ne. jsou někde jinde. Československo, nebo takhle, my se točíme ale kolem jedné věci, kdo si to mohl dovolit. Když si vybavíme film Kristián s Oldřichem Novým, tak je tam, on dělá v té cestovní kanceláři, kde mimochodem Káhiru pořád ještě vysloví Kairo, což je teda no, nesmírně, jako nesmírně zajímavý. No nebo se to taky vyslovovalo Kahíra. Kahíra, jo. jo. Hele, kdo si to mohl dovolit? Protože mimochodem v tom filmu jsou jako dost cítit ty společenský rozdíly. No tak jako první republika byla hodně hierarchizovaná. Jo? My v sobě říkáme, že jsme jako plebejská země, což zna, jako tím hmm. chceme říct spíš, že jsme neměli uh, uh, jakoby... Uh, uh, s tím národem s rostlou aristokracie. Jo? Teď teda nehovořím o starých českých rodech, který zrůstali, ale prostě tohle byl, tohle byl jeden z těch prvků, který v tom Kristiánu je dobře vidět, jako že existovala Střední třída, a třeba na Jugoslávii kdo chtěl tak dovet jako si naspořit už jako třeba profesor na, na gymnázi. Uh -huh. To bylo v Praze docela obvyklý, že prostě tyhle rodiny měly rekreaci letní byt. Kde byla manželka s dětma? To byla střední třída, spíš taková vyšší střední třída, že to měli někde jako Vodrostok a Měchenice, a jo, prostě Černošice. Hmm. A tam máš taky dodnes architekturu, která je velmi výstavná. Bohatí se stavěli vily, ale pak byly letní byty, které byly na všech hezkých místech v Česku. A dalo se teda jezdit a jezdilo no. se do Jugoslávie, kde třeba Krk, jo, prostě Severojadranský ostrov, ten byl developovaný jako pro cestovní ruch v podstatě Čechama, jo, a dodnes tam je. Hmm. A, a jak si jsou tam respektovaní za to, co pro rozvoj cestovního ruchu v tehdejší Jugoslávii Češi udělali za první republiky. No, okay. ale bavíme se teda o turistice, na kterou se kvalifikuješ jako středoškolský profesor a výše. Jo, prostě ředitelé firem nebo vyšší úředníci Jasně. ve státní správě. Takže to je jako, když se to vezmeme na to rozvrstvení té společnosti, to je pořád jako horních 10, maximálně 15 Pak byly ty jako letní byty, které si dovolila i střední hmm. vrstva po Česku. No a pak byly cestovky, které jako Tyhle skupiny obyvatel dovedli, dovedli saturovat a tady musíme vzpomenout Čedok, který eh, jako hmm. byl průkopníkem toho, eh, toho cestovního ruchu a zažil spoustu transformací a funguje dodnes v polských rukou teda. A s tím už jezdila jako, jako ta střední třída nebo i... Jo, autokarový zájezd byly. Jo, prostě, A uh, po roce 48 uh, to, že ekonomika byla založena hodně na nějakých příspěvcích a různých jako voucherech a, a tak, jak se to proměnilo tehdy? Hele, Nějaký tak... podnikový, že jo? já si pamatuju z dětství, byly podnikový chaty vlastně. Podnikový... podnikový chaty byly, tak nezapomeňme, že se konal odsun v Česně po válce, hmm. jako, takže 3 miliony lidí opustilo Československo a pohraničí bylo vlastně prázdný, takže ty podniky toho využili pro prostě zabrání těch, těch horských chat a, a prostě obydlí, který tam byly a předělalo se to na podnikový chaty, Každý to určitě zažil, hmm. v Krkonoších to bylo oblíbený, ale prostě i na jiných místech po celém tom pohraničí bývalým hmm. osídlení německým se toho udělalo spousta a já si teda pamatuju, že třeba do Sloupu v Čechách kde máme chalupu tam se jezdilo po válce, protože tam bylo takový jako velmi hezký do dnes prostředí. Už tehdy jako před válkou rekreační oblast, ale, ale oblíbená u Němců z Reichenberku. A po válce se tam tam začaly jezdit hodně češi a používali do německého lesního divadla, to hmm. koupaliště, který všechno je dodnes. Dneska je to docela hezky udržovaný s pětou, ale za, co pamatuju, jako za komunistů, tak se to postupně vybydlovalo až, až do hmm. politování hodného stavu a teď se to zlepšilo a tam se jezdilo na nákladáku hmm. z Prahy. No, na korbě. jasně, na korbě se jelo rekreovat jako na koupaliště, což je, řekněme, sto, 110 kilometrů, no ale prostě museli přijet pěkně vyfoukaný, takže <laughs> chlapy tak měli trvalá cestou. jo. Chlapy měli barety a ženský měli šátky a jezdili se, to je opravdu součást jako folkloru. A, a když se bavíme o zahraniční turistice, tak to je uh, uvolnění tak někdy uh, v polovině 56. rok. Jo, prostě taková jako zmírnění toho, toho teroru uh, a začátek nějakého období, který pak kulminovalo za pražského jara, kdy se běžně jezdilo hmm. jako na západ, jako nebyl problém věc, jo. Ale uh, to začalo v podstatě tehdy, když se zrušila výzová povinnost s jednotlivýma zeměma, teda ale komunistického tábora. Jo? Že si prostě mohl zajet do Maďarska na Balaton. A potom se připojovaly další země, východní Německo, tam se jezdilo k Baltu do kempů a v oblíbený oblíbený bylo, hodně oblíbený bylo Bulharsko, protože to bylo první hmm. jako opravdický teplý moře a tam zase Češi byli průkopníci s části před válkou, ale hlavně po válce a jezdilo se to řekl, do Varné. No, jmenuje se to dneska, se to jmenuje Svety Konstantin tuším a po válce se to jmenovalo Lázně Družba, který jsou kousíček asi 10 nebo 15 kilometrů na sever od Varny a tam, tam se jako jezdívalo a v, já myslím, že koncem 60. začátkem 70. Hmm. let postavili na tu dobu jako fakt, jako atraktivní to, když si porovnáš šedesátkový Španělsko a šedesátkovou, nebo pozdně šedesátkovou Albenu a e, Zlatý písky, tak e, jako tam není co vyčítat. jo. Zrovnatelný, jo? Úplně. Architektura, třeba te, ty, ta Albena byla na, na svou dobu jako, jsou to takový ty pyramidový baráky, jo? prostě to byla velmi e, jako moderní architektura a oni se tím hrozně pišnili. Ulhaři a Češi byli typicky ty první, který se rekreovali. Zajímavost je, že ty velký, takový strategický, by se dneska řeklo podniky, já si vzpomenu na Vítkovice, ale bylo jich víc, no. Plzeňská Škodovka, myslím, že ty hornické firmy by měly taky, ty měly pronajatý Zemí, u moře v Bulharsku, platili nějaký nájemný, a fakt to bylo jako stát ve státě. Já si pamatuju, tohle to je konec 70. začátek 80. let, já se nám totiž jezdívával do Bulharska strašně často, počítané 14. rokem věku na přírodovědecké expedice. <laughs> se tam jezdívali chytat hady, jo, tehdy se to ještě smělo, dnes je všechno pod přísnou ochranou, ale... Tehdy se smělo, takže no. já znám bulharský cestovní ruch tím, že jsme většinou spali někde v nějakém levném kempu nebo i pod čirákem, jako na divoko v přírodě. Takže první klub Mediterané ve východní Evropě, který vzniknul, vzniknul na sever od Varny, to místo se jmenovalo Rusalka, nevím, jak tomu říkají teď, ale já jsem to znal jako z jeskyně s, s výpravou bylo mi 14 a tam si pamatuju jednu věc, že se tam za dvě hodiny nachytalo asi 50 zmí ruškatech. Tam byla pod každým kamenem byla Vždycky, jedna zmí. Zřejmě byl obytný kraj. A francouzský turisti byli u moře v, v takovém no, obehnaném no, ehm rezortu. Ehm, rezortu, jako kde to bylo jenom pro ně, tam se žádný eh, východoevropa nedostal. Ale bylo obvyklý teda to, že fakt jako Vítkovický železárny si prostě pronajali, postavili hotel. To bylo velmi neobvyklý a Bulhaři s postupem času to fakt neměli rádi, že z toho neměli vůbec žádný peníze. Jo, Vítkovice si tam navezli svůj personál, pivo teklo proudem, ale všechno bylo český, jo, prostě vařili se knedlíky. No normálně takový, jak se smějeme dobovým E, e, Počkej, to jsou jak Francouzi v Dakaru, ne? Ano, <laughs> jo, jak Němčouzi ve Španělsku. Jo, prostě, úplně, <laughs> jo, prostě, Obládějš takový prostě v kde <laughs> tam <laughs> prostě Němci tuplák a bavorský vůrst nějaký, jo, prostě, a, a Češi měli to samý v tom Bulharsku a nic za to dohromady neplatili. Takže no, náj, A Francouzi? Máme si nějaký poplatek, jo, prostě za, za, za pobytový den, no, je, okay, ale byly bylo. to směšní prachy a e, taky to okamžitě. Po revoluci bylo rozpuštěno. To se fakt pobavil, že jsme byli. Tak češi konečně byli, jak Francouzi v Senegalu. No, oponě, v stejně jsme se tam zabydleli. Já jsem v jednom takovém kempu byl, protože byl na přírodovědecky nádherném místě v ústí řeky Arkutino hmm. na jich od Ale to, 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 to tam byla jako fakt silná enkláva, teda ne česká, ale jako severomoravská a ty si to tam drželi, včetně dialektu, jako do poslední chvíle. Krásně, hezky jsme zaspomínali. mimochodem díky ti za to, našim posluchačům hezké léto, ale my budeme točit naše díly dál, ale pro ty, kteří jsou na dovolenou, tak užijte, užijte si, si. To, užijte si to, hlavně ať kufry, aby vám obavili. Přesně tak. Hele, děkuji ti moc. Díky.